Pak zájmen neurčitá jsou další skupinou zájmen, se kterou se seznámíte. A co je na nich příjemné, že fungují podobně jako v češtině. Takže když si vezmeme nějaké české neurčité zájmeno někdo, tak vidíte, že je složeno z předpony a potom přímo z tvaru nějakého toho zájmen. A abychom tedy mohli umět skloňovat a používat zájmena neurčitá, je určitě potřeba umět ty tvary těch zájmen vlastně tázacích. Kdo, co, někdo, něco, tak to kdo, co je právě to tázací, že ano. Tak a teďka ono to může mít vždycky to zájmeno dvě podoby. Jedna je taková jakoby substantivní někdo a druhá je adjektivní, jako nějaký. A to znamená, že je potřeba umět nejenom to kdo, co, ale i to jaký nebo který, což je v latině to kvítlé kvot. Když bych to tady napsal, tak ty základy těch zájmen je tedy quid, quis quid, a potom takové to adjektivní quid, quod. Tak, tady máme to kdo, tady máme co, a tady máme který, nebo jakým a další rody, která, jaká, které, jaké. Tak a teďka vy vlastně umíte tahle zájmena skloňovat s výjimkou zájmena kvit. Skloňování zájmena kvit jsme si neuváděli, takže bychom si ho tady napsali. A nominativ, který samozřejmě znáte, to je to quid. Genitiv, víte, že ta zájmeno bude mít koncovku ius genitivu a k tomu bude ten kmen a to je tady cuius, což je vlastně stejný kmen jako u toho quis nebo qui, cuius, ale protože quid je co a cuius potřebujeme čeho. Ale když bychom měli jenom to kujus, tak to kujus vlastně bychom nepoznali, jestli není od toho mužského kdo. Takže abychom mohli v latině rozlišit od koho, od čeho, tak v latině použijeme pomocné slovo a to bude slovo věc. Takže věc se řekne res, ale tady samozřejmě musíme mít v genitivu, takže kujus rei. Tak to vy už tedy umíte, tu pátou deklinaci, jak se skloňuje res. A cuius rei doslova teda vlastně znamená jaké věci, ale to přeložíme normálně jako čeho. Takže tady vidíte ten systém a teďka už byste to dokázali sami. Tady potřebujeme tedy dativ od kví, vlastně od kvé, takže kuj. A k tomu dativ od věci a to je kuj rei. Akuzativ, tak tady pozor, tady bychom mohli pokračovat jako kvam rem, jenomže ono to kvit samo o sobě je vlastně neutrum, takže akuzativ bude stejný jako nominativ, jo? Jako v češtině kdo, co, koho, co, co, co. Vokativ vynecháváme určitě a ablativ už zase bude mít to pomocné res a ablativ od věci je re a teďka musíme vytvořit ablativ od toho kvítve kvot, protože res je feminum, tak musíme mít jako kváre, takže to by bylo čím. Tak kdybyste tam náhodou chtěli ten překlad, tak tady bychom měli čem, tady bychom měli co, tady bychom měli jim čím. Tak, takže tohle pro vás je novinka skloňování slov kvít s tím, že se tam používá pomocné věc. Ale překládáme to tak normálně, co, čeho, čemu, co. Tak, a když teďka umíte toto, tak vlastně umíte všechna ta tázací zájmena a tudíž budete umět i skloňovat všechna ta zájmena neurčitá, akorát si vždycky budeme muset říct, jaká je tam ta předpona nějaká nebo přípona. Tak a teďka teda někdo něco v češtině, to je v latině aliquis aliquid. Vidíte, je tam to quis a quid jako kdo, co a k tomu je nějaká ta přítomna jako někdo, tak aliquis. Takže tohle je potřeba si zapamatovat a vedle toho ještě máme to nějaký
Nějaké, no, pardon, tady už píšu český, nějaké, ale může to být i některé, a to každopádně se řekne, zase tam musí být to. Ali jako to mě a potom jaký je kvím. Takže Ali kvím. Teďka bude trošku napravenost Ali kvá a Ali kvod. Tak Ali kví, Ali kvá, Ali kvod je nějaký, nějaká, nějaké. A já jsem říkal, že když umíte to skloňovat těch kvisky, kvíkve, kvod, tak vlastně umíte skloňovat i ta neurčitá zájmena. Akorát tady teda je nepravidelnost v tom femininu, protože je kvíkvé kvot, že jo? Tak by mělo být alikvé, alikvot, to se někdy vyskytne, ale většinou je tady ten tvar alikva. Ještě vidíte teda, že tady jsou dvě podoby těch zájmen, to jsem myslím předtím zmínil, ale pro jistotu znovu. Jedna je jakoby substantivní, někdo něco dělá, jakoby kdo. Petr něco dělá, někdo něco dělá, místo substantiva. A druhá je místo přídavného jména, takže adjektivní podoba. Nějaký člověk přichází, tak nějaký je vlastně jako přídavné jméno, třeba pěkný člověk přichází. Takže vždycky od nějaké ta předpona bude mít možnost tvořit jak tu podobu substantivní, tak tu podobu adjektivní. A teďka ještě možná bych tady jenom rychle vložil těch zájmů. Nejprve tady máme tabulku toho zájmena Quizquid. A teďka tady vložím tabulku toho zájmena Aliquiz. To. No, nemůžu to úplně zarovnané, ale asi to není. No, ono to je větší. Tak to necháme tak. Tak, vidíte, že když byste si měli často porovnat, tak tady je to prostě úplně jasně quiz a tady ali quiz quid, ali quid ali cuius, cuius ali cuius, cuius rei, tak ali cuius rei. Vidíte, že to res se používá prostě i ve skloňování toho ali quid. Ali cuius rei, ali cui rei, ali quid, ali quare. Takže to je stejný. V čem je ten rozdíl? Je tady, jak jsem říkal, u toho feminina kví kvé kvot, tak tady máme kvé, ale tady máme to alikva. Takže to je nepravidelné, na to pozor, i když může se někdy vyskytnout i to alikvé. A potom totéž je u neutra plurálu. Jo? Ali, tady máme kví, kvé, kvé, neutrum plurálu kvé, a tady máme alikva. A stejně tak i v akuzativu alikva. Teda. Takže na to upozorňuji, na to pozor, jinak by to mělo být úplně stejné, pokud tam někde není nějaký překlad. Takže to bychom měli skloňování prvního z těch neurčitých zájmen, zájmena aliquis nebo aliquid. A nebo v té adjektivní podobě nějaký alikví, alikvé, alikva, alikvot. A teďka už nebudeme vypisovat všechny ty podoby těch zájmen u těch dalších neurčitých zájmen, ale uvedeme si vždycky jenom asi tu první podobu a význam toho vlastně, jakou, co ta předpona, jak ta předpona tam mění ten význam. Já možná ještě to tady jenom napíšu i s tím aliquis. Takže aliquis znamená někdo. Tak a další. Přemýšlím, jak to řadit. Já možná ještě předhodím jedno, omlouvám se, a to bude zájmeno kviskve. A kviskve znamená každý. A teďka, kdybych měl říct, co je tady to zájmeno a co je tady ta předpona, tak tady vidíte, že to není předpona, protože právě to zájmeno kvis je na začátku. Takže já bych třeba tohle můžu dát tučně. A tohle je teda ta předpona, která mění ten význam, takže už to není quiz kdo, ale quiz kvé,
je to každý. Kvítkve by bylo každé, jako každá věc vlastně. Tak, to bychom měli. A teďka jdeme už na to Ali quiz, takže tady máme předpolu Ali a zájmeno zase quiz. A je to někdo a podobně se může používat i přímo to zájmeno quiz. To může mít význam kdo ve významu někdo. Jako jestliže kdo myslí, trošku staročeský, tak to vlastně má význam někdo a to se používá právě i v té latině, ale jenom po určitých slovech a to po slovech ne sinusinum. A po záporu někdy, pokud si to správně pamatuju. Tak, to bychom měli. Takže to je jen takový dodatek, že i to quiz může někdy fungovat v tom významu někdo. Tak a další z téhle skupiny bude kvídám. Takže tady vidíte, je zájmená podoba kvín a dam je ta přípona. A to bychom do češtiny přeložili asi jako kdo si, ale vidíte, že kdo si má vlastně stejný význam jako někdo nebo velmi podobný. Takže to je další. Potom tady můžeme mít kvíz k vám. Zase prostě přeložíme to jako někdo. To se používá po záporu. To už tady asi nebudu vypisovat. Mohl bych zase označit tu podobu, která se skloňuje a tu, která se jenom připojí. A potom ještě poslední kvispiam. Tak zase tady máme příponu, tady máme to zájmeno. A zase to tedy znamená někdo. A další, takže tady máme vyloženě ta neurčitá. To každý je takové neurčité, trošku zvláštní, takové totalizuje, dejme tomu, a tady to máme už vyloženě ta neurčitá, kdy prostě nevíme někdo, ale nevíme kdo, neurčité. Tak, jdeme na další skupinu a to bude zájmeno kvílís a stejný význam vlastně může mít kvílibet. Já to tam možná už ten význam budu psát jenom jednou, znamená to kdokoliv. Původně to víc, což je tady ta přípona, znamená chceš a to kdo je to kví, takže vlastně jako kdo chceš, no to znamená kdokoliv. A tady zase máme to kvín a potom tady máme to libet a libet to jako v češtině je libo vlastně, že? Takže kdo libo, no tak to znamená prostě česky kdokoliv. A další skupina bude vlastně zase takovéhle kdokoliv, ale vztažné, jako ve významu kdokoliv kdo. A zase budeme mít více možností, jak to latinsky říct. Takže jedna je quiz. A to tedy tady můžu napsat, že je kdo, kdokoliv kdo. Kdokoliv kdo. A teoreticky vidíte, že tady je to quiz. A pak zase quiz, ono je to zdvojené, teoreticky by se to skloňovalo teda dvakrát oboje, ale ono se to v těch jiných párech vlastně nepoužívá. Quid ještě v neutru třeba, ale jinak v jiných párech to moc nezastihneme. A stejný význam má ještě quicumque. A tady teda vidíme, že je na začátku to quid, které se skloňuje a potom dlouhá přípona cumque. A to je tady zase vlastně kdokoliv, kdo to asi není nutné znovu psát. A poslední bude zájmeno takhle kvisnám. Takže vidíte zase, kdybyste to měli skloňovat, tak se skloníte quiz a připojíte nám. A
A to bude znamenat, to je tázací neurčité. Do češtiny bychom to přeložili asi jako kdo pak nám to tady vyrušuje, nebo něco takového. Tak, takže tady máme výčet těch neurčitých zájmen. Je jich docela dost. Já po vás budu chtít určitě, abyste dobře si zapamatovali to quizkve, každý a aliquiz někdo, protože ta jsou, bych řekl, nejčastější a nejpodstatnější. Jinak je potřeba, abyste schápali systém toho skloňování a když potom ve slovníku, v textu najdete nějaký třeba tvar jako takovýhle, tak abyste si nemysleli, že je to nějaký akuzativ jako feminam, ale abyste si všimli, že tady je tvar toho zájmena cuius dam. To cuius si převedli do nominativu, takže byste si vytvořili quiz anebo queen a k tomu připojili to dam. A hledali byste teda quiz dam nebo kvídam bez slovníku a to byste našli, že znamená kdo si a od kdo si byste si v češtině vytvořili tenhle ten pád, což byste viděli, že je genitiv, takže by to bylo koho si vlastně. Takže chci, abyste takhle znali ten systém a tahle ta dvě první quizkve a aliquiz uměly skvěle z paměti a aktivně. Tak, takže to bychom měli vlastně ta zájmena neurčitá. Ještě teda možná ještě zopakuju, že abyste nezapomněli, že od toho vždycky existují i ty další tvary, jo? Takže quivis, tak feminum, quaevis, jako kterákoliv, quodvis, kterékoliv, quidvis, cokoliv a tak dále. Tak, to bychom měli ta zájmena neurčitá. A teďka ještě si tady uvedeme zájmena, poslední skupinu zájmen, a to budou zájmena záporná. Zájmena záporná. A to v češtině je nikdo a nic. Já nevím, jestli už jste je někdy viděli, dost možná viděli. Nikdo a nic se řekne nemo a nihil. Nemo a nihil. A teďka, jak se skloňují? No, tak, nominativ je samozřejmě to nemo. A nemo vzniklo ze spojení nehomo, jako ani člověk. Tudíž se to může skloňovat podobně jako člověk, takže homo hominis, tak by mohlo být neminis. Nicméně, ono se tady možná častěji používá náhrada od slova žádný. V češtině i žádný někdy můžeme použít místo slova nikdo. Jako nikdo tam nebyl, tak žádný tam nebyl. No, je to taková asi zase trošku starší čeština, ale teoreticky by to být mohlo. To nemo se řekne, teda to žádný se řekne latinsky nullus. A jak se skloňuje to nullus, to vy se naučíte pořádně systematicky až vlastně příště za nedlouho. A já to tady jenom takhle asi uvedu. No, prostě pointa je taková, že to nullus, nulla, nullum vypadá jako adjektivum, bonus, bona, bonum, jenomže v tom genitivu a dativu to má ty zájmenné koncovky, jako ius, jako cuius. A v dativu hnedka uvidíme, dativ může být tedy jako hominý, tak nemíný, a nebo může být od toho nullus, ale ne s nominativem nullus, ale pokud tady má být ta zájmenná koncovka, tak jako bylo třeba ilius genitiv a dativ byl ili, tak tady nulí. No. Akuzativ neminem a nebo nulum. Tady v těch dalších pádech, kromě toho genitivu a dativu, to ta zájmená adjektiva nulu se chovají už stejně jako ta adjektiva, takže bonum. Vokativ si nebudeme nikoho oslovovat a ablativ budeme mít nemine a nebo nulo. Tak, to bychom měli teda zájmeno nikdo.
A teďka za jméno nihil, tak nominativ je samozřejmě nihil, nic. Tady si zase pomůžeme něčím jiným, a to zase tím slovem věc. Takže věc v genitivu, to je to rejí. A bude to jako ne teďka jaké věci, nějaké věci, ale jako žádné věci. Takže od toho nulus nula nulum. A genitiv je prostě to nullius rei. Takže nullius rei je doslova žádné věci, ale vlastně to má význam jako ničeho. Tak. Dativ bude obdobný, takže nulli rei. Tady my. Se na to zajímavé. A tady akuzativ musí být stejně jako nominativ nihil, prostě nic. A ablativ bude zase s tou věcí, takže nula re. Takže tady máme zájmen záporná, nikdo nic, nemo, které se může skloňovat s tím kmenem jako homo, hominis, anebo ale častěji vlastně používá náhradu od slova žádný, které se skloňuje jako zájmené adjektivum, což vy si nastudujete příště. Genitiv je podle zájmena ius, dativ podle zájmena i a ty další pády už jsou normálně podle těch adjektiv bonum, bono. Tak. A potom poslední zájmen nihil, nic, samozřejmě bude mít stejný akuzativ a v těch ostatních pádech, podobně jako zájmeno quid, které jsme měli tady na začátku, bude používat to re. Takže systém už znáte. Tak to by byla zájmena neurčitá a záporná. Kdyby byly dotazy, tak určitě si to zapište, ať to nezapomenete a můžete se zeptat e-mailem nebo na hodině, jak je libo.